české backpacky. První backpack, který jsme kontaktovali a úspěšně zmapovali, byl areál Špindl. Tam to všechno začalo. Od té doby jsme pro vás mapovali 30 areálů a většinu z nich každý rok aktualizujeme. Každý rok vám rozdáváme desítky permanentek. Testujeme pro vás kola a přinášíme vám reporty z našeho mapování. Přinášíme aktuální videoreport z každé trasy v České republice. Začali jsme spolupracovat se značkami POK, elementstore.cz, Bikero a také nás podporují bikeparky Moninec, Ještěd a Kouty. Letos jsme se pro vás rozhodli zmapovat také zahraniční bikepark. Kontaktovali jsme areál Semmering, vyslali tam našeho fotografa s jezdcem a vy se tak můžete těšit na třídenní report Radek v Semmeringu. Radek ze Semmeringu doveze 5 volných permis a vy se o ně můžete zahrát na našem webu. Vymapujete, my jezdíme.